Já jsem Olga z Welcome Fitness a mojí misí je přispět k tomu, aby se lidi cítili vítáni ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru. Vítám všechny, kteří jsou tady noví, pokud jste ještě nedali, dejte odebírat tím nás, podpoříte video, lajkujte a sdílejte, zvlášť těm, kteří chtějí taky zhubnout, chtějí si o zvláštní ty jídelníček. A my dneska za super cenu, protože to děláme doma, si uděláme kešu ořechové maso. Proč? Kešu ořechy jsou skvělé, mají spoustu významných nutrientů, hlavně obsahují ty zdravé tuky, které potřebujeme, to rostliny, zdroj, takže pokud nejste alergičtí vyloženě na ořechy, tak je tam minimum věcí, které zvyšují vnitřní zánětlivost, o které mluvím hodně často. Pokud jste neviděli, mrkněte se na videa, které se týkají toho, proč a je výhodné zvyšovat a podíl zdravých tuků ve stravě, zvlášť jestli hubnete opakovaně, nemáte třeba takový úspěch, anebo máte chuť na sladké, tím se taky řeší spousta věcí, když si dodáte zdravé tuky do stravy. A můžete s tím ořechovým máslem potom dělat spoustu věcí v kuchyni, mimo jiné si ho můžete namazat právě na muffiny a la livance, které jsem pekla, které uvidíte ve videu taky, a je to velmi univerzální, vydrží vám to v lednici, můžete si to připravovat na jídla, která si potom vezmete do školy nebo do práce, a zaručuju, že vám bude chutno. Takže bez dalšího zdržování jdem na to. 3 hrnky kešu ořechu dejte na plech, rozprostřete a dejte restovat asi na 10 minut na 180 stupňů do troby. Tak to vypadají orestované oříšky, ty vsypte do mixéru a přidejte špetku růžové himalajské soli na zvýraznění chuti. A mixujte. Začněte na malých otáčkách, ať si neodvaříte mixer, a dělejte přestávky. Je třeba postup několikrát zopakovat a oddělovat hmotu a míchat, tak aby se máslo dělalo rovnoměrně. Postup opakujte tolikrát, až jste spokojeni s jemnou konzistencí másla. Přesuňte do nádoby bez přístupu vzduchu a hotovo!